Dalším řečníkem je pan předseda Zahradil EKR. Děkuji, pane předsedo. Viděli jsme tady zrození dalších naléhavých opatření, tedy otázka fiskální stability. Bude to dostatečné? Nevidíme žádné návrhy, jak obnovit růst v Evropě a vidíme, že je Evropa rozdělenější než kdykoliv dříve, bezprecedentním způsobem. Někteří tady hovoří o 26. Já si nemyslím, že nikdo nemá právo hovořit o 26 členských státech. Prosím, nehovořte o tom. Není to pravda. Nikdo nemá právo hovořit o 26 členských státech. Máme 17 členů eurozóny, ale i tyto státy jsou rozděleny do dvou skupin. Ti, kdo platí a ti, kdo dostávají peníze. Tedy Německo, Nizozemsko, Rakousko, Finsko na jedné straně, kteří platí hodně peněz a vaši daňoví poplatníci vám asi hodně poděkují. A pak máme 9 zemí mimo eurozónu, které mohou či možná nemusí se připojit k tomuto plánu. To je ještě otázka, kde se hodně váhá. A pak je tady Spojené království. Někteří z vás se rozhodli, že z Spojeného království udělají obětního beránka. A to, co udělal pan Cameron, to bylo prostě pouze obrana jeho země. Obrana v zájmu jeho země. Stejným způsobem jako pan Sarkozy a paní Merkelová postupovali, neboť oni tvrdili, že hovoří jménem Evropy, ale ve skutečnosti hovořili pouze jménem svým vlastním. Nemáte žádný důvod kritizovat Spojené království či vládu Spojeného království. Pane předsedo, já myslím, že situace, ve které jsme se ocitli, je velice jasná. Jsme v situaci vícerychlostní Evropy. Je to realita. Když je doba těžká, tak prostě komunitární metoda je nahrazena mezivládní metodou. Komise, parlament, tady už jsou poněkud stranou, neboť se pouštíme do mezivládní dohody, která pak má svou platnost jakožto mezivládní dohoda či smlouva. Je to samozřejmě kompatibilní s evropským právem, ale to je prostě situace, ve které jsme vícerychlostní Evropa. A je to také výsledek politiky EU, která nás vede špatným směrem, když se domnívá, že jedna velikost se hodí pro všechny. A to není dobře ideologicky motivovaný boj, když se snažíme eurozónu udržet za každou cenu. To prostě není politika EU pro 21. století. Může se vám to líbit nebo ne, ale je otázka, jak se dostaneme přes tuto krizi. Možná se přes ní dostaneme, ale pak nevyhnutelně přijdou další a bude to velmi škodlivé. Děkuji. Děkuji vám, pane předsedo. Je tady modrá karta, pane předsedo. K vám jste připraven odpovědět? Ano, dobře. Pan Leichfried. Děkuji, pane kolego. Vy jste nyní